Tak dobrý den, já vás tady zdravím jménem našeho oddělení služební hypologie. Nejdříve vám řeknu něco ohledně našeho oddělení, nějaký krátký takový komentář. Takže naše služební hypologie Zlín bylo založeno v roce 1993 jako jeden ze tří oddílů jízdní policie České republiky s cílem navázat na dobré jméno jízdních oddílů, které byly v minulosti součástí ozbrojených složek Československé republiky. Oddělení služební hypologie působí na území krajského ředitelství policie Českého Zlínského kraje a v případě potřeby je využíváno v rámci celé České republiky. Od svého založení je oddělení dislokováno tady v Hřebčinci v Tlumačově. Při vzniku oddílu byly nakoupeni 4 koně, ale z důvodu nárůstu bezpečnostních akcí, na kterých jsou policejní koně nasazováni, byl jejich počet navýšen na současných 11 koní. Výběr koní podléhá přísným kritériím, jsou posuzováni zejména po stránce zdravotní a psychické způsobilosti. Nábor nových policistů je náročný na fyzické, duševní a zdravotní předpoklady a samozřejmostí je kladný vztah ke koním a k přírodě. V současné době oddělení služební hypologie tvoří zkušení policisté a policistky, kteří svou odbornost prokazují na speciálním vzdělávacím kurzu, který pořádáme každé 2 roky. Úroveň způsobilosti k výkonu služby je u jednotlivých jezdců i koní tímto pravidelně prověřován. Naším hlavním úkolem našeho oddělení je hlavně nasazení na policejních bezpečnostních opatření, týkajících se například fotbalových utkání nebo nepovolených shromáždění členů různých skupin, při kterých lze předpokládat hromadné narušení veřejného pořádku, útoku na životy nebo zdraví nebo majetek občanů. Mimo tyto bezpečnostní akce je vykonávána běžná hlídková služba, která se provádí zejména v chatových oblastech s cílem preventivního působení proti majetkové trestné činnosti a v rámci posilování pátracích akcí v nepřehledných, členitých a mnohdy zalesněných oblastech. V současné době covidu je samozřejmě naše hlídková služba zaměřována i na posílení ochrany státních hranic České republiky. A nyní bych vám představila naše kolegy, kteří předvedou dnešní ukázku. Takže na služebním koni Don Landos je to podpraporčík Lukáš Hol. Na služebním koni Badylin podpraporčíce Hana Němcová. Takže při ukázce uvidíte základní zdárenské práce, přijezděnosti koní, poslušnosti koní na pomůcky jezdce. K pomůckám jezdce patří hlavně působení sedu, holeně, váha a ruka. Nyní vám předvedou práci ve formacích, což je pro nás velmi důležité, protože při větších bezpečnostních opatřeních musíme jezdit v určitých formacích, takže musíme to často trénovat. Je tam určitá povelová technika, kterou musíme všichni ovládat, jak jezdci, tak koně. Dále se náš výcvik skládá z nácviku rušivých jevů. Důležitá je poslušnost koně, souhra a ochota spolupracovat s jezdcem a překonávat překážky, které jsou pro koně nepřirozené. Při překonávání jakýchkoliv rušivých jevů musí být kůň naprosto ovladatelný i hned a ochotně reagovat na pomůcky jezdce. Při nácviku rušivých jevů se zaměřujeme na nácvik některých možných situací, které se vyskytují v reálných situacích při výkonu služby. A ty vám tady dneska předvedem. Samozřejmě tyto formace musíme zvládat ve všech ruších, takže v kroku, v klusu, ale i ve cvalu. Nyní vám ukazujeme ukázku ve 2 koních, ale může se stát, že na bezpečnostní opatření jezdíme i v 6 koních. Takže potom je to velmi náročné těch 6 koní udržet v řadě. Tak, tím by skončily ukázky našich formací. A nyní vám předvedeme takovou demonstraci, při které používáme prapory a je to nácvik zase na ty bezpečnostní opatření, kdy se setkáváme při těch
opatření, kdy fanoušci na nás mávají různými prapory, transparenty, samozřejmě občas i zapalují, ale to vám dneska předvádět nebudem. Takže začínáme s koňma, tak to jenom jednoduše, nejdřív se s těma praporama setkávají z větší dálky, pak se samozřejmě s těma praporama přibližujem, pak se musí nechat těma praporama třeba i nechat ovlát, nesmí se toho leknout. To byly problémy kolikrát, jak no, a pak se šteluje a pak ji lopne. Měli by taky nechat ten prapor vzít jezdce do ruky a jezdci by s něma měli absolvovat i nějaký krátkou trať. Tak to byly prapory. Jako další nezastupitelnou částí našeho výcviku je snížený podhled. Máme to takový jakoby provizorní na ukázku, ale jde o tu spolupráci zase toho služebního koně s tím policistou a trénujeme tím hlavně, občas se může stát, že se musíme dostat někde do nějakého stísněného prostoru, kde je nízký strop, kam normálně běžně kůň nechce vstoupit, tak zas jakoby to trénujeme takovýma různýma našima pomůckama. Měl by ten kůň zas být klidný, ovladatelný. Občas se může stát, že některý třeba mladý kůň s tím má problém, takže zas to děláme jakoby postupně, že se to úplně zvedá, pak se to snižuje, aby do toho třeba hlavou strčil, aby věděl, že se nic neděje a že tam, kam ho jezdec vede, tak je vždycky pro něho bezpečno. Je to všechno o důvěře toho koně a jezdce. Nyní vám ukážeme nějakou práci s obuškem. Ta je pro nás při těch bezpečnostních opatřeních velmi důležitá, takže se to taky často trénuje. Tady vám ukážeme ukázku srážení petlahví, ale my samozřejmě nesrážíme žádné petlahve nikde na demonstracích, ani nesrážíme žádné hlavy. Je to spíš o té manipulaci s tím koněm v jedné ruce, aby jsme mohli jednou rukou řešit obušek a druhou rukou, aby ten kuň byl zvyklý, že je vedený tou jednou rukou. Jenom se do toho na chviličku vložím. Zpráva pro závodníky. Výsledky jsou vyvěšeny na oficiální tabuli, takže se tam můžete jít podívat a od této chvíle řešíme tu povinnou dobu. Se dalo bigger batman sa chove.
Tak a zase bychom to měli zvládat ve všech ruších, takže děláme to v klusu, ale i ve cvalu to někteří zvládají. Zručnější kolegové. Nebo jaká, jestli tam mají zámek, nebo co. Tak, jako další disciplínu vám předvedeme přenos břemene a tahání břemene, což je taky pro naše koně důležité umět, aby občas je potřeba na tom koni něco přenést, něco přesunout, tak aby se toho nebáli a byli zvyklí, že někdy se občas na ně něco naloží. Takže měli by to zase v klidu přistoupit k tomu, aby jsme to mohli v klidu vzít, absolvovat s tím zase nějakou trať a zase by to měli v klidu někam položit. Tak teď nám kolegyně předvede tažení břemene. Vypadá to jako velmi jednoduchá disciplína, ale mladí koně s tím mývají často problém. Vadí jim, že za něma něco šustí, něco musí utahat. Ale výcvikem se to všechno dá zase zvládnout. Tak a teď začneme trošku dynamičtěji. Předvedeme vám vytlačování služebním koněm. Demonstrujeme to na ukázkách na sudech, ale samozřejmě naši koně jsou zvyklí vytlačovat různé předměty. Používáme k tomu i různé popelnice, kontejnery. Zas je to nácvik na ty bezpečnostní opatření, kdy se nám stane, že nám fanoušci různě staví do dráhy různé předměty, zábrany a pokud potřebujeme se dostat za ty zábrany, tak musí to ti naše koně vytlačit. Samozřejmě jsou zvyklí tlačit i dav, což někteří koně mají dokonce i rádi, berou to jako hru. A někteří to zase neberou jako hru a někteří třeba přitom i koušou do lidí, což není úplně žádoucí, ale bohužel ta zlost se přenáší na ty koně, takže oni se to potom taky řeší po svém. A když je nějaký zaťatý fanoušek, který prostě odmítá, tak jsou potom i ti koně k tomu adekvátně zlobiví. Teď jsme jim to trošku navýšili, protože zase musí zvládat i vytlačování těch překážek, přes které nevidí. Zas je to o té důvěře, že musí věřit tomu jezdci, že to půjde zatím protlačit, že zatím je cesta dál, že netlačíme proti zdi, která se nedá projít. No a tak, jak překážky musíme vytlačovat, tak je musíme občas i přeskočit. Takže zase vám ukážeme takovou skokovou ukázku. Občas je teda problém s našima koňma, kteří už to znají, že vědí, že ty sudy nejsou pevné, tak nám je nechcou skákat, ale tak doufám, že se předvedou.
že je nebudou bourat, ale skočí je pěkně. Tak a zase jsme samozřejmě schopni to udělat i v řadě těch 6 koní, což je samozřejmě náročnější na prostor, který dneska úplně nemáme. A teď bych vás připravila, nevím, jestli úplně to všichni zvládnou, ale bude ukázka, která je taky naší nedílnou součástí a je to střelba. Takže prosím vás, jestli máte na to trošku koně citlivější, tak budeme střílet. Tak si když tak trošičku podržte, ale doufám, že to bude v pohodě. Tak zase by ti koně měly být u toho klidní, samozřejmě může na to vždycky být nějaká reakce a spousta našich koní má na střelbu reakci, ale jde o to, že jsme my schopni ty koně dál zvládnout a i když třeba má nějakou tu reakci, poskočí, tak jsme schopni toho koně zase skorigovat a jet dál. Tak, to bude ze střelby všechno, děkuju. A naší předposlední disciplínou bude průchod kouřovou clonou. Zase se budu opakovat, zase je to nácvik na ty naše bezpečnostní opatření při těch fotbalech, kdy opravdu ti fanoušci používají tu pyrotechniku čím dál více, takže musíme být schopni ty koně i v tom dýmu, kdy nevidíme ani my, ani koně. Musíme se umět domluvit, zastavovalová technika, kam pojedem, jak pojedem a nesmějou se nám ti koně bát do takových clon vstoupit, ani se nám nesmí bát v těch clonách, když je to opravdu velký dým, měli by zůstat v klidu, víjou, že to přejde, že se nic neděje. A poprosila bych ještě teďka, bude malá pyro, tak prosím vás, podržte si ještě koně. Tak děkujem, doufám, že to všichni zvládli, ale naši koně bohužel musí být zvyklí i na tohle, protože i tohle nám občas fanoušci hážou pod nohy. Tak a to by bylo teda z naší policejní ukázky všechno, doufám, že se vám to líbilo. A my se s vámi teda loučíme a předáme slovo tady dál. Yeah.
My vám ukážeme ukázku rozdíl mezi sportovní a služební kinologií. První ukázka bude Fena, skoro tříletá, Deluxe z kuřímského háje. Ukážeme vám obrané práce, jak se pejsek učí na rukách. Jedná se tedy o sportovní kinologii. Druhou ukázku vám předvedeme pacifikaci, nebo když máme ty naše Greenpeace a podobně, co se jim nelíbí všecko, ať už je to uhlíková stopa a takovéhle věci, a za všecko teda mají nějaké připomínky a dělají nějaké rozbroje, tak vám ukážeme, jak se dá s takovýmto, nebo s touto osobou, pokud je pasivní, tak můžeme s ní pracovat. Tam uvidíte 5letého Rottweilera, který je ještě stále v činné službě. No a jako další ukázku v tom prvním vstupu uvidíte veterána služební kinologie. Je to 9letý německý ovčák. Bude to ukázka taktické poslušnosti, kdy pes bude, jak si sami všimnete, mezi nohama psovoda, bude se střílet. Prosím vás, jestli tu má někdo problém s koňmi ohledně střelby, a já si myslím, že určitě ne, a nebo děti by se lekly, tak je na to připravte, jak přijde takový velký chlupatý německý ovčák, tak se bude střílet. No a potom, jestli se zadaří, tak nám přijde další figurant a udělali bychom nějaké tady takzvané hladké zadržení nebo protiútok tady přes tu úžasnou vodní plochu. Uvidíme, jestli nám pes ji přeběhne, anebo ji oběhne. Jo? Já dávám za to, že ji oběhne, ale uvidíme sami na místě. Tak, já bych tedy poprosil figuranta a psovodkyně Jana Martinková, figurant. Já ještě jsem zapomněl říct, my nejsme všichni z Klokočova, nebo tam teda chodíme cvičit naše psy, ale samozřejmě jsou to i kolegové z Frenštátu pod Radoštěm, takže jsme přijeli trošku zdaleka, ale o to nás to víc těší, že jsme byli pozvaní. Tak, teď vám ukážeme ty základní prvky obran, kdy figurant nám předvede práci na vodítku se psem. Uvidíte, jak se pes rozdráždí, taky znáte, my k tomu používáme taky bič. Je to stimulační prostředek k tomu, aby ten pejsek se víc motivoval na toho figuranta. Figuruje nám Šimon Veselka. Vždycky se tomu pejskovi nechá za odměnu ten rukáv. Odkopneme. Tak, pejsek to prakticky má vždycky jako kořist. Musí sledovat figuranta. Opravdu toto i jako ten rozdíl mezi tou sportovní a služební kinologií je opravdu jenom v tom využití těch psů nebo těch služebních plemen. My teda u nás používáme vesměs hlavně německé ovčáky, teď velký boom je belgický ovčák Malanois. Teď vám předvedou hladké zadržení, kdy ten pejsek musí mít orientaci zase v terénu, zase náskok, zákus, pevné držení, musí snést tlak toho figuranta. Všecko toto je posuzováno do chovu. Samozřejmě jsou jedinci, kteří to taky nedají, bohužel, takže ti musí být vyřazení. Teď budeme statiku. Vidíte, že i ten nápřah, ten pejsek musí vydržet. Ta Fena je teď asi měsíc a půl po štěňatech, takže ty ženské to mají trošičku jinak. Teď doufám, že to bylo jako vtipné. To. Tak, uděláme prohlídku. Pes nesmí napadnout bez důvodu figuranta. Vidíte, že opravdu ty ženské jsou někdy. Teď výslech. Vidíte, tak
Toto už se blíží spíš více té služební kinologii, kdy nějaký ten přepad může nastat, kdy dojde ze strany pachatele útoku na toho policistu. Vždycky se ten pes používá jako mírnější donucovací prostředek. Teď udělej boční doprovod. Pes by měl sledovat figuranta. Teď by došlo k předání biče rozhodčímu. Pes musí odejít 5 kroků minimum od figuranta, což v našem tréninku to necháme tak. Za odměnu kousnout, super. Tak, pejsek si odnese za odměnu teďkom rukáv. Kolega se mi jenom trošičku ustrojí, já si vezmu toho Rottweilera. Je to, pojďte se, není to nic, budou tam dané výzvy, je to bezpečné pro figuranta, uvidíte, jak se učí vytloukání takzvané, kdy ten služební pes se musí použít, nebo měl by se použít, samozřejmě první v náhubku. Ten náhubek je důležitý proto, protože nám zákon ukládá, aby jsme šetřili život a zdraví té osoby, proti které vedeme ten zákrok. Někdy je to trošičku postavené na hlavu, ale bohužel naši zákonodárci to mají tak, jak to mají, takže my se musíme držet literou zákona. Vidíte, to je typický Greenpeace drban, který se snaží zase zachránit nějaký strom nebo vylezl na nějakou, já nevím, věž z Temelína. Jo, my si ho jenom tady trošičku uděláme lepší. Pojď, Šimone. My uděláme statického figuranta, on si tady klekne přede mnou. Bude chvilinku klečet, já si skočím pro psa. Já ti to tam dám. Tak, já vám ukážu, jak ten pejsek se učí. Tady ta věc, co je vzadu, to je vlastně ta odměna, kterou on si strhne. A vidíte sami, je to vesměs nejhorší, právě jsou ti takový ti pachatelé nebo ti demonstranti, kteří jsou pasivní a nechcou se nám postavit, jo? Takže proto my používáme ty zvířata k tomu, aby jsme si je trošičku rozhýbali. Takže dojde k tomu, že ten pes tady přijde, bude nějaká výzva, při té výzvě samozřejmě on neuposlechne, tím pádem už je důvod použití služebního psa a uvidíte sami, jak ten Rottweiler dokáže i takového chlapa trošičku posunout, jo? Uvidíte to v několika sekcích.
Tak, tak jste viděli toho prvního, který je ještě stále v činné službě. Je to prakticky ten nácvik, jak se to učí. Ten pejsek se naučí tu danou zónu, pak když už bude mít ten náhubek na tom čumáku, tak prakticky to bude brát jako součástí toho, že si přes ten náhubek může kousnout. Říkám, nedojde, pust! Nemůže dojít tím pádem ke zranění té osoby, viděli jste ale, že je to docela nějakých 45 kg, když se do vás obuje a ještě se trefí dobře tou, tou nástřelovou hranou toho náhubku, tak to docela bolí, když se trefí dobře. Upozorňuji, že dámy, když se pes trefí mezi do určitých partií, tak to bolí stejně jako pány, jako mám to už odzkoušené. Já teďkom dovedu celočerného pejska, chlupáče, ukážu vám nějakou tu taktickou poslušnost a tím pádem potom ještě zakoušeme něco málo a tím pádem by vlastně ten první vstup, co máme pro tu služební a tu sportovní kinologii, tak bychom nějak ukončili a potom bychom pokračovali, tuším, po tom těžkém tahu, nebo já se v tom nevyznám, ať něco neskomolím. Pokud jsem něco řekl špatně, tak se omlouvám. To bylo jenom tak v zrychleném modu. Vidíte, že ten pejsek pracuje za míček. Není nic moc agresivní. Ari, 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 pojď sem. Argo! Ale pro jistotu si ho radši vezmu sem. Ono ještě psát úřední, vlastně on ne. On už je civilista. Takže teď nám přijde figurant. Já ho hledám, ale nemůžu ho najít. Pojď. Argo, mezi!
Tak, předáme zbraň našemu figurantovi. Jinak to je ten 9letý německý ovčák, jo? Takže vidíte, že stáří vůbec nehraje roli. Ještě asi jeden. Argo! Mezi. Tak tohle by se nemělo stávat, ale on je civilista. Tak já se posunu na druhou stranu. Jdeš tam. Žaba. Tam k těm kytičkám. Uděláme zadržení. Tak, ať to lidi vidí. Nic. Můžeme. Tak, výzva, policie vedem zákona. Odhoď zbraň. Odhoď zbraň, nebo bude použít služební pes. Drž. Vidíte, že to skoro oběh. Had jeden. Tady je trošku ten rozdíl oproti té sportovní kinologii, asi sundám ten, že ten pejsek je od malička učený na nohy. Je to z jednoho prostého důvodu. Já po svých 11 letech na silné trestné činnosti jsem zjistil, že borec s pokousanou rukou rychleji utíká než z nohou. A k tomu nepotřebujete mít ani vysokou školu. A vidíte sami, že ten pes si odhoď zbraň. Není to, už to jde slyšet? Výborně. Tak, takže ten pejsek je učený zvlášť a záměrně na ty nohy, jsou tam měkké tkáně. Jestli jste se někdy praštili rukou o stůl, víte sami, že za hoďku jste o tom nevěděli, ale když si ukopnete palec na noze, tak to trošku bolí ještě týden potom. Vidíte, že ten pes pracuje sám, já se můžu bavit, po případě, pokud bych potřeboval, já si zavolám hlídku další, na zajištění, pejsek si furt drží pachatele, jo. Pachatel má furt plné ruce práce k tomu, protože ono se to nezdá, ale opravdu to někdy přes ten oblek bolí. Jo. A zase je to dědek, tak ať si to užije. Jo. Takže Šimon je strašně rád, když on ho kousne do té podkolení jamky. Víte, to strašně jako vypadá dobře. Vidíte, že stále si překousne, ano, výborně, to je dobře. A ještě ho pochválíte, toho psa, ano, super. Pouštěčku, uvidíme. Takový ten vždycky dotaz, jestli, a teď to zabolelo, super. Tak. Teď nám ho bude... Ne! A teď nám ho bude chvilinku hlídat a kdyby náhodou se Šimon chtěl pohnout, což určitě udělá, i když ten pes vidí a dívá se na mě, oni to už někdy dělají záměrně, aby ten figurant mohl utéct, víte? Takže podívejte se na to, jak po očku se na něho dívá, kdyby mohl jenom si do něho kousnout a když Šimon udělá trošku rychlejší pohyb, tak ho tam má zase zpátky. Jo? Nic složitého, strašně jednoduché. Pejska to strašně baví. Mám ho sundat nebo ještě chvilku necháme? Já nevím, kolik máme času, to je tak i na hodinku jako. Dobré, tak ho sundáme dolů. Tak, teď si uděláme takový drobný doprovod. Ten pejsek by měl zvládnout i to, že jde ten pachatel před náma. My uděláme ale jinak trošičku. Stůj, nehýbej se. Argo. Transport. Tak, můžeme jít. Transport. A ten pejsek by měl zase následovat toho figuranta, i když já teoreticky s nima nejdu, když řeknu čelem vzad, pomalu se otočte, transport. Pes by neměl napadat, pojďte za mnou, můžete komunikovat s tím pachatelem, zastavte se, stůjte, transport,
Můžeme jít. Transport, transport. Pes by měl zase reagovat jenom čistě tady na to. Jakýkoliv pohyb zase vůči mně, nebo něco podobného, kdyby mě chtěl pachatel napadnout, nebo se vrátit pro zbraň a že si ji vezme. Zase ten pes by měl zareagovat přesně tak, zákusem. A toto by měla být prakticky pro něho ta největší odměna, ono to fakt bolí. Teď se trefil do té podkolení jamky, teď je to pravé živé. Vidíte, jak má krásný zákus. Nejlepší je na tom to, že ta osoba, která je vlastně držená tím psem na zemi a tahá vás za tu nohu, tak vám nedovolí ani se postavit. A je to nejlepší možnost, jak prakticky mít spacifikovaného pachatele, aniž byste k němu mohli přistoupit. Nicméně, kdyby měl pachatel třeba nůž nebo podobného, zkuste, když máte psa zakousnutého v noze, se ještě napřímit a bodnout psa. To nejde. To opravdu nejde. To by musel být pod fetem nebo pod něčím, aby to něco zvládnul takového, ale nemůžu to vyloučit. Tak mu asi dáme pust a ukončíme to. Šimon už má toho dost. Nebo ještě? Vidím, že tady máš svůj fanklub. Tak ještě chvilku, dobře, jo. Ještě se sčítají body, tak máme čas. Tak zkuste postavit. Pojďte se, máme to docela těžké, když vás ten pes... Ale jde to. Pane šikovný figurant, tak. A teď, kdybyste slyšeli to slovo, které tam prošlo, tak to bolelo. Tak, zastavíme. Tak, já si myslím, že prozatím to stačilo, zbytek uvidíte zase po nějaké době. Tak já vám děkuju zatím za pozornost, uvidíme se ještě dneska jednou. A cirka asi potom bude zase další 20-minutová nějaká ukázka. Tak jo, děkujeme zatím, naschled. Je to vlastně nejvíc přizpůsobení možné realitě psů, co se může ve skutečnosti stát, kdy vás bude někdo doprovázet. Je to vlastně k tomu, aby ten pejsek byl použit jak v reálu. A spoustu psů, kteří cvičí ten Mondio Ring, French Ring nebo Global Ring a podobné sporty, jsou opravdu, jak bych to řekl, i do toho civilního využití velice nebezpeční, protože například pod KMPV, což je zkrátka v Belgii, Holandsko a podobné státy, tak mají tam přímo z tohoto KMPV je výběr jenom pro služební psy, pro policii, přímo tam na místě, protože pokud ten pes neprojde tady tím touto zkouškou, tak nemůže sloužit. Já vám teďkom předvedu 2,5letého mladého maliňáka, belgický ovčák Malanois, jmenuje se Agnar Moravicus Thesaurus. Ukážu vám cviky poslušnosti, ovladatelnost psa na dálku, což budou polohy tady v té bedínce vlevo ode mě. Potom bychom si ukázali královskou disciplínu střežení předmětu na dvě osoby a potom na figuranta. Pak uděláme nějaké hladké zadržení na figuranta, uděláme přeskok tady přes ten tunel a pak vám kolegové ukážou, oni mají taky zvířata, tuším, kolem 3 roku. Jsou to oba dva kvítka. Jsou z olbramovického kvítku. Jsou to sourozenci pes a fena. Takže uvidíte, jaký je rozdíl mezi i zvířaty z jednoho chovu, co se týče tréninku. Tak jestli mi chvilinku dáte, já si vezmu jenom mikrofon sebou a budu vám to komentovat přímo u toho. A to se jedná o tetanus nebo chřipku, chřipka tetanus. Tak ti ho můžu vzít, tak případně bych ti to nechal tady. Umačuje, jo? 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 No, dobře. Jo, tak jsem to dostal. Děkuji.
Já jenom poprosím, kdyby s tím jezevčičkem šli pryč. Děkuju. Smysl toho mondioringu je v tom, že ten pejsek se musí držet u vaší nohy. Za každé situace vidíte, že ten pejsek se musí vracet. Tlačí se mi na nohu. Vidíte, že na to, že tady je v tom prostředí, opravdu tu v životě nebyl. Já taky ne a úplně jsem uchvácen z něho. Takže smysl práce je v tom, že ten pejsek prakticky mě má stále následovat. Aniž by jsem řekl povel furt v noze nebo něco podobného. Ten pes musí být stále u mě nebo v blízkosti, řekněme na půl metru. Když se otočím, měl by se otáčet se mnou. Když začnu couvat, měl by začít couvat se mnou. Jo, takže všecko je na tom pejskovi, že hledá figuranta. Vidíte, že Agnar. Box. Ten pejsek už to zná. Sedni. Stůj. Lehni. Pojď. Tady takový ten klikr, jestli to uslyšíte. To je vlastně signál o odměně pro psa, že udělal něco v pořádku. Říká se tomu moderní trénink, určitě to možná asi u koní to nebudete používat, ale už jsem to viděl, že to někdo používal dokonce na slepice, na koně, na všecko se to dá použít. Dokonce i na ženské. Tak, stůj, lehni, sedni, stůj. Tak, vidíte, že pejsek to udělal v pořádku, bedinku dáme bokem. Ta bedinka má čistě jenom účel toho, aby se vám nepohnul z místa, protože u nás je pes hodnocený za to, že čím víc odchází z toho daného místa, tím má větší ztrátovost bodů. Uděláme si aport. Počkáme, až to tam dožere v klidu. Agi. No. Kevin. Super. Tak. Teď mu to zkusíme hodit tam k dětskám. Nelekněte se. A to klidně můžete zůstat, nemusíte chodit pryč. Tak. On kouše taky nohy, to nebude bolet. Fakt, to jenom štípne. Pojď. Hagi. K noze. K noze. A port. Píš. To je dobře, super. Tak, to je další věc. Teď já chlapcům předám moment. Tak, abych vám vysvětlil další věc. Je to na naučení té královské disciplíny, kdy ten pejsek si musí střežit ten předmět, pak se mu tam dává cokoliv, ať už od tchyně, přes dítě, přes basu piva, cokoliv, pes musí zalehnout nebo strčit si pod sebe a střežit to proti figurantovi, který se mu to snaží zebrat. A kdo zase, kdo by tu tchyňu hlídal, že? Takže proto používáme ty dřevěné bedinky. Agi, pojď. Box. Kontakt. Přijdej. A vždycky ta osoba, ten pejsek se učí na to, že vždycky ten, kdo má žrádlo, začne chodit. Chlapci, pojďte. A uvidíte, jak ten pes... Já, to neslyší. Fajn, předej ten. Teď uvidíte, že ten pejsek se musí sám vrátit, aniž bych mu dal nějaký povel. Kolega se vrátí na místo. Pes se zase vrací na místo. Výborně, začne chodit druhý. Trošku to běž ještě dál, udělej celý kruh a když tak se vrát ještě jednou zpátky. Vidíte, že ten pes musí stále chodit, střežit tu osobu, která se pohybuje. A v tu ránu, jak vyjde ke psu, já zase kliknu a pes dostane odměnu. Výborně. Trošku mu tam dej. Super, teď nám přijde figurant. Jo,
a už si chystej. Je to normální kapsička na hřebíky, akorát já tam dávám žrádlo. Box. Teď já si u něho trošku zůstanu, protože tady toto už je o kousání. Teďkom přijde figurant, začne dráždit psa. Pes by neměl sám zaútočit na figuranta, protože na tom střežení obejdí to, ať se pes vystřídá. Tam jsou totiž dva kruhy, které ten pes musí jak kdyby ignorovat, ale pes musí vědět, kdy bude kousat a kdy ne. Tohle dělá podruhé ve svém životě, jo? Tak proto jsem radši u něho. Ej, atak. Vidíte, už to nevydržel. Stůj. Agi, pust, box. Ještě jednou to uděláme, pojď. Hlídej. Box. Pojď. Jak se otočí, jo? Může. A tak. Super. Tak, přesně do toho místa, kde to mají chlapi rádi. Já nevím, jestli má kolega suspenzor, ale pro něho je to jednodušší. Tak. Používá se píšťalka na odvolání, ale tady v tom případě by ten pes měl pouštět sám a vracet se zase zpátky na ten předmět. Ale to je zase, aby on se naučil teďkom, že má střežit předmět, má provést zákus do chlapa. Tam je spoustu věcí, co vy máte s koňma, tak to my máme se psama zase a musíte kruček po kručku učit. Teď uděláme ten přeskok přes, já půjdu na druhou stranu. Agina, pojď. Hop. Pojď tady. Ten je tady normálně dokonalá pokladnička, jo. K noze. Před ten, jo. Noze. Agi. Tak, dojde k vydráždění pejska. Pes by měl zůstat u nohy. K noze. Tak, figurant nám přeskočí přes tunel. Postaví se na stanovené místo. Vydráždí psa, máme povel. A tak! Super. Perfektní, drobný boj. Mělo by tam být 10 vteřin, kdyby ten pes měl pracovat na figurantovi. Neměl by mít nějaký překus. Pokud se stane, nic se neděje. Důležité, že pes zůstal na figurantovi. Je to kategorie číslo 1, takže tam je to trošku mírnější. Teď budeme pískat. Tak, perfektní věc. Super. Teď uděláme jenom jedno krátké hladké kolem vás, ať vidíte, že to je trošičku svížnější. Jenom co on si to tam dožere, to je jako každý chlap, je na žrádlo. Kolega už se nachystal, Agi, pojď. Panem. Noze. Zase vydráží psa k noze. Tak, perfektní. Teď by měla být střelba, dva výstřely, kolmo 45 stupňů k nebi. Vesměs, všichni psi to musí dát, jinak tam nemá co dělat, tak ho odpískneme zase. Tak, tím se končí, nebo loučí tady ten pejsek, nastoupí další. Se vystřídáme, ať to trošku odsýpá a chvilku bude trvat, než on to zežere, ale to nevadí. Tak, teďkom nastoupí jeden z těch sourozenců z olbramického kvítku, nebo olbramovického kvítku, tak uvidíte, budou kousat třás a bambus, takže i tyto nepříjemné předměty musí pes zvládat. Pojď, Agi. Agina, pojď. Místo, hej! Prosím,
Tak, může, pojď. Tak, jeden pes je ve vozíku, druhý je venku, fajn. Jdeme na to. Tak, teď vám ukážeme teda nepříjemné předměty, nebo takzvané akcesorie, mají Poláci. Je to vlastně nácvik na zákus nebo čelní přepad. Uděláme tady takové pivotování trošičku přes barel, ať se naučí pejsek. Já jdu bokem, protože to je zrovna pes, který nemá problém kousnout někam jinam. Je to mladý pejsek, učí se, ale opravdu razantní obranář, z něho to docela bolí. Vidíte, že tak jde až do té horní části, kde končí kalhoty a začíná ta bluza. Je to docela nebezpečné místo, protože když ten pes chytne jenom jednu stranu z toho obleku, tak druhá strana se vychýlí a ten pes vleze do živého, jo? A ono fakt to docela bolí. Tak, já zase uhnu kousek. Vláme druhou nohu, nebo bambus. Tak, pojedeme bambus, tak, super. I toto se stává, to už je takový napůl French ring, kdy se snažíme vyhnout tomu psovi. Vidíte, že ten pes se nesmí nechat odradit, musí stále pokračovat a opravdu tenhle má velký drive na figuranta. Pojďte se, jak se ho snaží chytnout packama a ukousnout mu tu nohu. Píšťalka selhala. Zase rychlý návrat k psovrovi, musí přijít odměna, ať už v podobě kousání nebo nějakého žrádla. Udláme ještě jedny třásně, uvidíme, jak to pes vyřeší, protože opravdu ty třásně, ono to nevypadá, ale je to strašně složité. Perfektní, to byl úplně nástup par excellence. Teď nesmí mít vůbec žádnou reakci nebo bázlivou reakci na ty třásně, co se kolem něho děje. Zase by měl reagovat na píšťalku, potom taková ta... Nechce. Potom taková ta lepší část je, že když teď chlapci udělají hladké, vy neděláte s odvoláním, že? Ne. Teď chlapci udělají hladké zadržení, něco jsme tu dělali s tím Agnarem naposledy. Taková ta frajeřinka je, kdy pes je odpísknut těsně u figuranta a pes nesmí provést zákrok. Ale to tady u toho nebudeme dělat, protože se učí, jo? On by to ani asi nedal, jo? Nebudeme to zkoušet, než aby se něco pokazilo. Vidíte, to je úplně nádhera, jo? Proto někteří figuranti končí ve 30 letech s vytočeným kolenem, máme vytrhané vazy a podobně, takže je to opravdu super sport. Pokud chcete někdo, pojďte figurovat, já budu jenom rád. Já už mám dvakrát koleno a jedno operované, takže je to opravdu sportem k trvalé invaliditě. Wow, teď jsem se lekla i já. Až se ve mně dítě hnulo. Ale i to k tomu patří, jo? Nebudu zastírat, že mě nepřejel mráz, protože ten to myslel vážně. A není ten sport nádherný? Rozhodčí ho vám pes pokouše. Děkuji. Jiřík, pojď. Tak, to je jeho sestra. Ta se taky učí teďkom asi půl roku prvního, že? Půl roku asi dělají mondioring. Vidíte, že ten pes musí být opravdu ovladatelný, nesmí vystřelit dřív, než by měl. Je tam ještě drobné chybičky, podání ruky, všecko ten pes musí ustát, nesmí dojít k napadení. Pes by měl reagovat jenom na psovoda. Je to prakticky takové to připravení do té praxe toho psa. A opravdu velkého zatížení té centrální nervové soustavy. Takže zase bambus. Tady u této feny jsem klidnější. Ta mi tak nevadí, jo? To si dovolím stát i vedle, ale jak máte
Problém je v tom, že jak má figurant úplně stejné oblečení, jak má rozhodčí, tak ten pes v tom nebere rozdíl, jo? Takže... Ale podívala se po mně. Je to vidět, sourozenci, no. Tak. Hladké zadržení. Zase vydráždíme pejska. Pes by měl vydržet na místě do té doby, než řekne psovod povel. Neměl by reagovat do té doby. Perfektně. Přesně zákus do zadní části. Jak bych řekl, do zadku. U těch fenek je to lepší, protože oni jsou takové menší, neváží tolik jak ty psi a nedokážou vám ty kalhoty vyslet. Ale když máte takového 40-kilového maliňáka narostlého opravdu, tak vám to stáhne až ke kolenám. To je potom trošku špatně. Já si myslím, že viděli jste dost. To byla jenom taková letmá ukázka, jenom aby jsme vám tady zpříjemnili dnešní odpoledne. Děkujeme za pozornost a my se s váma loučíme. A jedeme zpátky domů. Mějte se krásně a doufám, že se uvidíme u nás v Klokočově, tak tam už to bude o něčem jiném zase. Tak děkujeme.